No, tak jsme asi online, to vypadá. Dámy a pánové, vítám vás u Fight Clubu číslo 486, který si vzal svoji takovou, no, vlastně úplně dokonalou akademickou čtvrthodinku, což z čehož nebudeme dělat zvyklost, ale pro tentokrát nám to prostě musíte odpustit. Vítám tady u nás ve studiu na Games.cz Jirku. Čau. Adama. Čus. Pavla. Čau. A sebe, Vaška. Čau. No a asi nebudeme chodit kolem horké kaše, můžeme začít tenhle ten Fight Club jenom jednou věcí, jednou jedinou možnou věcí. A to je Mafie, protože jsme konečně viděli první skutečný záběry z hraní, který silně připomínají Mafii 3, podle mýho názoru, ale zároveň to je teda ta remakeovaná Mafie, Mafie Definitive Edition, na kterou jsme čekali. Je to tak. Co si o tom myslíte, hoši? Jo, jak říkáš, vypadá to jako Mafia 3, protože to vychází, že jo, engineově nebo technologicky a graficky částečně asi z Mafie 3, což jako je v pohodě, protože jako vizuálně jí nešlo zase asi tolik co vytknout. A ukazují tam vlastně misi, kdo se díváte na záznam na video nebo na živý přenos, tak to teďka vidíte, ukazují tam misi výlet do přírody. Což je zrovna taková hodně akční mise, takže tam vidíme spoustu střílení a to vypadá vizuálně velice hezky. Tak, já jsem chtěl dodat, že oni nejenom, že to postaví na tom engineu té trojky, ale chlubili se tím, že mají prý udělaný jako od píky nějaký lightning engine a musím teda uznat, že to na svícení vypadá fakt dobře teda. Jsou tam pěkné ty screen space reflection, takže v kalužích se odrážejí okolní budovy a když je ta mise právě v té noci, jak jsi říkal, že je to opravdu jako velmi atmosférické tím, jak ten déšť jakoby čuje a všechny ty věci se odrážejí, vypadají vlhce a tak. Takže jako to se jim povedlo teda, no. Myslím, že to ještě trošku jako vylepšený engine trojky, dalo by se říct, no. Vypadá to hezky, abych trochu jako vyvážil to, co tady říkají chlapci, tak jsou tam samozřejmě i věci, které se mně osobně třeba moc nelíbí. Mám čím dál větší obavu, že autoři remakeu půjdou mnohem víc jako cestou akce a to ne úplně jakoby zaměřené na kvalitu, ale spíš na kvantitu. Jsme se tady o tom bavili soukromně, že prostě mně přišlo, že původní Mafia 1 dokázala vytvořit skvělý akční scény a pamětihodný momenty i bez toho, abyste tam museli vykropit 50 nepřátel během 5 minut a tady mi to přijde, že víc přitlačí na pilu, možná, že jako tomu jdou naproti už jenom tím, že se z toho v podstatě stává cover-based shooter, takže to jako zabíjení nepřátel z bezpečí nějakého krytu bude o to pohodlnější, že jo. Ale jsou tam i další nějaké věci, které mi moc nesedí. Jedna z nich je třeba fakt, že se nám na scéně objevily výbušné sudy, který si teda z původní hry nepamatuju. Opravte mě, jestli tam byly nebo ne, ale myslím si, že ne. Ale ten chlap, nebo teda ta osoba, co to hrála, to výbušných sudů nevyužila prostě. Ale jo, to, trošku. Jo, já jsem, jak střel z toho ochozu v té misi, tak ta scéna, si byla, kdy tam prostě to policejní auto zaparkuje velmi vhodně přímo vedle výbušního hledu, vlastně. Tak jsem si říkal, no tak jako dobře. A musím říct, že se mi teda moc nelíbí ani minimapa, všechny ty points of interest a jako taká ta přílišná až jako simplifikace toho uživatelského rozhraní. Já jsem čekal, že to bude taky víc jako cinematic experience, ale mám pocit, že ano, třeba bylo tam auto v té misi, že jo, a přímo on člověk na něho koukal a teď mu to ukázalo Search for Truck. No a ten truck byl přímo před tou postavou a teď mu tam vyletěl ten pop-up, že tohle je ten truck prostě a tak. No. Jako na rostro asi to musí být nějaké, jak to mám říct, konzistentní, takže pokud budou nějaké prostě ukazatele questů nebo úkolů nebo toho, na co se máš zaměřit všude ve hře, tak by nedávalo smysl, aby to vypli zrovna u toho jednoho truku, který zrovna příhodně jako před tebou, že? Ale jako jo, no, je to takové víc asi přístupnější, asi bych řekl. Možná. Což je samozřejmě otázka, kolik z toho bude ve hře vypnout, že jo? Nějaký ukazatele questů, nějaký ukazatele zásahu, když někoho trefíte nějakou tou zbraní. A všiml jste si nějakých jako vložení chyb v tom videu, že byste se jako nad něčím pozastavili, říkali si, to se dělá srandu? Přišlo mi, že nejde že některé překážky dostřílet jdou a některé nejdou. Takže když se člověk kryje za nějakou bednou, dřevěnou, tak
tak jsem viděl, že prostě se rozpadla, on musel přesunout se dál, ale jakmile tam byl dřevěný plot, asi o přibližně stejné hustotě dřeva a všeho, tak tam vesele u toho stál velmi dlouho a nic se vlastně nestalo. A tu takže... nekonzistenci si pamatuju z Mafie 3, takže si myslím, že to je vložené se engineovat, ale že to, jo. Je to konzistentně nekonzistentní. Tak. Jo, jasně. Takže to mě tak trklo, pak teda to není z mojí hlavy, ale všiml jsem si, že buď to tady někdo zmínil, nebo jsem to viděl v nějakém videu, že se neotevřely dveře od toho traku, ze kterého vlastně vypadávala ta mrtvola, což byl úplně stejný jako bug jako v té jedničce, tak je teďka otázka, jak je to konzistentní, jestli na stranu 1 nebo na stranu 3. Ale jako, takže opět to tam jako bylo taky, že si to všiml. No, já jsem si toho nevšiml, protože je to velmi tmavá scéna, ale... Jako... Že každá chyba bude prostě omáš nějaký z těch mafií, jo? Žádný vlastní chyby to mít prostě nebude. Bude to kompilát prostě chyb. Best of mafia. 1-3. A to takhle, když vidíte třeba pěkně v té nějaký delší akční sekvenci ty ksichty a ty hrdiny a tak, tak co si o nich myslíte? Jste jako OK s tím, jak se prezentují? Samozřejmě zatím vidíme jenom anglický dubbing, takže... Mě to zatím přijde úplně v pohodě, jako nikdo tam na mě nekřičí nějakým, že by to byl nějaký extrémní sympaťák, nebo hnedka bych si ho prostě oblíbil na první dobrou, to ne. Na druhou stranu nikdo mě tam nějak neuráží, nebo nepřijde mi to nekvalitní, ty obličeje vypadají dobře, prostě adekvátně na letošní rok třeba, řekněme. Je to samozřejmě pohodě, těžký, protože ty původní postavy máš tak zažraný a zažitý, že... V podstatě, když se na tu skupinu mafiánů koukám, tak pořádně ani nedokážu vlastně identifikovat, kdo je kdo, ještě jsem si nevytvořil ten vztah, ale to se samozřejmě podá. Že jo. A když takhle teda vidíme, čeho je ten engine a ty výváři schopný s tou starou mafií, tak, nebo s tou novou mafií, tak na kterou scénu třeba nebo my se těšíte nejvíc, když teda to takhle máte před sebou? Nebo jaký moment vás zajímá nejvíc, jak zpracují třeba? Přesně jak jsme tady říkali, že možná mají tendenci přidávat nepřátele, tak jestli třeba... Přestřelce u toho baru, jestli třeba tam nebude ještě větší armáda parchantů, nebo něco takového. Že tam restaurace? No, tý restaurace, no. To je jedna z mých oblíbených scén vlastně z jedničky, když seš na obědě s Donem Salierem. No, to je super, tam, no. Přijde tam to auto a celá ta filmová kamera, hudba. To je pravda, to je moment, který by mě zajímal hodně. A ono vlastně tam byl v tom videu útržek scény té mise, kde zachraňujete Sáru. A tam vlastně taky, že jo, to je takový. Že mě skoro překvapilo, jak ten pěstní souboj byl najednou takovej, já nevím, John Wickovský, že prostě ten Tommy tam jako uhnul tý pěstí jednoho z těch týpků na bombu prostě, místo toho, jak to bylo v té původní mafii, kde jsem vzal prknu a mátil jsem s tím kolem sebe jako úplný blázen. Jo, tak jako pokud vylepší, že jo, nějak jako co do hratelnosti i ty pěstní souboje, tak jako jedině dobře, protože občas se tam mlátíš prostě rukama, tak... To bylo v pohodě. Jako já osobně se třeba netěším na nějakou jednu konkrétní scénu. Jsem zvědavý, jak třeba budou vypadat ty závody, nebo ne ani jak budou vypadat, ale jak se budou hrát, jestli budou přístupnější, nebo to bude podobně takhle nekompromisní, jak to bylo dřív. Ale já se prostě nejvíc těším tak jako obecně na tu atmosféru toho. Doufám, že se jim prostě znova podaří trefit, včetně té hudby, včetně prostě těch budov, těch aut, toho fyzikálního modelu, všeho. A že to celé prostě tak nějak zapadne dohromady a bude to vypadat a hrát se skvěle, což zatím to vypadá jako dobře z těch videí, tak uvidíme. Mě překvapilo jenom, sorry, jak ten chlápek, co to komentuje to video, tak říkal, že vlastně ten Tommy není tak trénovaný voják jako ten Lincoln a že tím pádem ty přestřelky budou asi jako náročnější a nebude tolik vidět, že je to ta mašina na zabíjení. Ale jak jsem se na to tak díval, tak mi to úplně nepřišlo, že tam je nějaká velká změna mezi nima. Týpek taky přebíjí ve vteřině a střílí tam všechno. Ty animace jsou úplně shodný, těsně předtím, než jsme šli natáčet podcast, tak jsem, nevím, jestli to bylo na Discordu nebo v komentářích, možná, že to bylo přímo v komentářích u článků nás na Games, tak tam někdo postoval video, kde byly v podstatě side-by-side comparison z záběrů z toho traileru a záběrů ze trojky a není tam jako sebe menší rozdíl, prostě přesně, když seš v tom krytu a nechceš vykukovat, tak střílí tou pistolí takhle jakoby přes hlavu. Byly ty úplně identické. Je to skutečně úplně identický, to jak hází molotovy, to jak se kryje a všechno je skutečně úplně stejný. Ale přitom starý Tommy byl takový neohrabanější, že jo? Mi jako ve vzpomínkách přijde. Možná byl
Vašku, ty, Hevar. Ta hra se hrála úplně jinak, že tam v podstatě jasně, jediná ne. možnost, jak se nějakým způsobem krejt, bylo, že jsi si kleknul a vždycky si tak jako o centimetr popošel, vykouknul, pokusil si se někoho jako trefit a zase si se schoval, protože... Pixel hunting. Přesně. Jako klasický cover system tam vlastně nebyl, že jo? Ten byl až ve dvojice nějak trošku jako... Já se na to furt těším, no, pořád mě to jako neodrazuje nějak, byť teda vidím tam občas třeba, když hází ten molotov, že ho vůbec nemá v ruce, a jenom takhle mávne, takový high five, jako, a někde půl metru nad ním je ten molotov a sám odletí, takže to vypadá divně, na druhou stranu, jak moc si toho všimneš během hraní, to je druhá věc. Jako... Nevím, mě ještě trošku jako vadí ten rozpor mezi tím, co vlastně ten přednášející říká a tím, co vidí na té obrazovce. Nejenom kvůli toho, že on není trénovaný voják, který nebude střílet, ale taky, že vlastně každá kulka se počítá a přitom, že jo, takže mluví o tom asi, že prostě budeš muset šetřit z náboji, no a pak prostě ukázka mise, kde vystřílí, tak minimálně 4 zbraně vystřídá během té přestřelky, vystřílí tak 5 zásobníků a že by si bral nějaké, moc, no, že by si bral jako, takže mafia, to je takové, no. No a mafia byla úplně unikátní v tom, že vlastně když si přebíjel zbraň a měl si napůl nevypotřebovaný zásobník, tak si o ty náboje přišel, že jo, což jsem snad v žádný jiný hře do té doby ani od té doby neviděl a jediný způsob, jak získat novou munici, bylo od padlých nepřátel a tady budou normálně rozmístěny bedny s municí a zjevně tam na nějaký nedostatek hrát úplně nebudou. Což je právě zvláštní, že tohle zmíní v tom propagačním videu, no, tak uvidím, jak to vybalancují. Třeba tohle mě jenom pro ukázku, aby to jako byl svěžný gameplay, tak jste tam sponovali si tam náboje, ale třeba tak potom těch příbojových misích už to nebude, no. Přece jako ještě to není úplně finál. Pořád je tam disclaimer, no. Že to není prostě hotová verze a tak dále a tak dále. No, ale tak zase na druhou stranu. Vychází to brzo, no. Takže už se možná někde lisou DVDčka nebo Blu-ray, tak jako... No, to je pravda. Kdy je to datum vydání vlastně nový? 25. září, což je za chviličku, že jo, takže to, no to už je. Musí být, jako jasně budeš mít nějaké day one patche třeba a tak, ale už to musí být skoro hotové, že jo, asi. Já teda si ještě nevzpomínám, že jsem zmínil vlastně fyzikální model té jízdy, protože je to asi podle mě jedna z věcí, kterou spoustu lidí i na to se ptalo a tak, jestli bude zachován takový ten jako hardcore mod. Mají být dvě varianty dokonce. Jo. Že buď budeš moct hrát v nějaký moderní asi zjednodušený verzi, a nebo dostaneš možnost hrát tu původní, ale samozřejmě otázka, jestli to skutečně bude ta původní, nebo jestli to bude něco, co se jí bude snažit přiblížit. Tak vlastně v tom remakeu té Mafie 2 to tam bylo, že jo, možnost přepnutí. Takže... Tam je ta simulace a ta arkáda, tak třeba to bude i v té jedničce, no. Což já bych uvítal, protože ten jízdní model byl teda hodně specifický, ale když se na něj zvykneš, tak jako... To tomu zase něco dodává, protože třeba v té trojice se to taky jako hezky jezdilo, ale už to bylo hodně jako něco jiného. No. No, takže teda, když vezmeme nějaký index vašeho těšení se na Mafii, tak zvedl se, snížil se potom zhlédnutí tohle toho videa? Ty jo. Mně zůstal asi na stejný úrovni, vypadá to zhruba tak, jak jsem očekával, že to bude vypadat. Mě překvapilo jako to grafické stvárnění, mě překvapilo, že opravdu velmi atmosférické, to mě jako překvapilo. Ale zase mi to trochu snížilo tady prostě ten rozpor video versus komentář a některé věci, které bych jako nečekal, právě že to bude prostě arenovitá nabíhačka 50 nepřátel. Takže taky musím říct prostě tak a zároveň jako tak, takže to asi zůstalo stejně, no. Jako jo, já, jako za mě asi taky víceméně stejně, protože, jak říká Pavel, jako asi jsem dostal v tom videu to, co jsem víceméně čekal, že to bude. Asi jsem zvědavý na další kousky, jak vypadá pořádně to město, ať ukážu nějaký gameplay z města, nějaké příběhové věci, tady bylo primárně to střílení a jako uvidíme. Tak to bychom měli tady trojici velmi kontroverzních názorů, tak možná přišel názor na nějaký takový téma, kde se právě poháráme trošku míň, a to je to, co se děje s Ubisoftem. Chcete někdo nějak uvést, co se děje s Ubisoftem? Tak já to klidně uvedu, to je v pohodě. Já jsem říkal, že nebudu nic říkat. Kontroverzní. Jirka uzavírá pobříkovříka močení sám se sebou, aby tady neprozradil, že je to nějaký kryptofašista nebo co. A prostě se děje to, že Ubisoft má teď trochu problém, že jo? Jak to Adam trefně popsal.
Já jsem říkal, že to je trochu problém. Já už nevím, možná, jo? Použil se každopádně slovo problém, si myslím, jo, okay. nějakým způsobem, což dobře, ok, nevadí. No a jde prostě o to, že už vlastně několik týdnů se s nima táhne skandál obvinění z toxické firemní kultury, ze sexuálního obtěžování, ze sexismu na pracovišti a tak dál. Vedlo to k rezignaci několika vysoko postavených lidí v rámci Ubisoftu, včetně viceprezidenta, včetně vlastně kreativního ředitele, který tam byl do té doby takový docela jako všemocnej, se říkalo, Serge Ascoeta. A teď vlastně ten nejnovější vývoj je v tom, že po dlouhé době jsme se zase mohli začíst do článku Jasona Schreiera, našeho oblíbeného investigativního novináře, který vyměnil svou chalupku v Kotaku za mansion v Bloombergu. Přesně tak, obrovský zámek v Bloombergu. A ten teda přišel zase s nějakými vlastními vnitřníma zdrojema, kde popisuje tyhle ty všechny problémy, které v té firmě panovaly, kdy se prostě nějaký ty zaměstnanci a zaměstnankyně necítili bezpečně, kdy prostě byl nějakým způsobem obtěžovaný, šikanovaný a tak dále. Ale možná, že nejzajímavější pro nás z toho všeho je to, jak se tady nějaký ty exekutivci, kteří vlastně nejsou úplně ty kreativní lidi, že oni jsou ty vývojáři, tak jak cpali svoje nějaký myšlenky, ať už řekneme sexistický, nebo řekneme marketingový, nebo ekonomický, do toho kreativního procesu. Adame, jak to teda bylo? Myslíš teďka jako narážíš na to Assassina? Na to Assassina narážíš. No, to byla jako jedna z takových nejzajímavějších věcí toho článku, co se týče, která se týkala teda nějaké konkrétní hry, aspoň teda za mě. A byl to Assassin's Creed Odyssey a do jisté míry pak třeba i jako Origins a tak, ale Odyssey, kde můžete hrát, že jo, buď za Cassandru nebo za Alexia. Mm-hmm. A je to vlastně skoro jedno, koho si vybereš, protože ten příběh je stejný, jenom se to switchne, že jo, a jako whatever. Ale Cassandra, přijde mi, že tak nějak obecně vzato v úzovkách, je považována za tu lepší postavu. Líp nadabovanou, prostě sympatičtější a tak dále, byť je to subjektivní, ale třeba za mě rozhodně Cassandra a hrál jsem za ně, byl to super. A tam to bylo o tom, že původně, úplně prapůvodně, když se začal dělat Odyssey před x lety, tak tvůrci nějak přišli s tím, že tam budou jakoby nějací sourozenci, ale že hratelná bude jenom prostě ta jako sestra, ta žena. A nějak to asi nějakou dobu takhle bylo v nějakém předprodukčním procesu, než přišli právě vysoce postavení nějací kreativní konzultanti, direktoři. To je právě ten Ascoet. No. Asi buď Ascoet, anebo marketingový oddělení. Tam není úplně jasný, jo, k čemu přesně. Takhle, v tom článku je napsáno, že tyhle ty dvě entity, tohle ten Ascoet a to marketingový oddělení, tak mohly za tyhle za tohle vněšování v zásadě. Tak tyhle ti dva, nebo ty entity, ten a ta entita, tak přišli právě za kreativníma šéfama nebo za vedením toho projektu a řekli, že tam musí být prostě hratelný i ten týpek, protože prostě ženské neprodávají. Když by tam byla jenom hlavní hrdinka, tak by to prostě jim sletěly prodeje, já nevím, kolik procent, že jo, to tam v tom článku nebylo, oni to taky nikde oficiálně samozřejmě jako neříkají, takže z toho důvodu je tam i Alexios a z toho důvodu do toho, nebo údajně z toho důvodu teda do toho takhle jako zasáhli do té jako kreativity toho týmu a nařídili jim, aby tam byla jak ženská, tak i ten chlap v podstatě plnohodnotně. Takže pořád jakoby vlastně, jako kvůli tomu pořád nemáme toho velkého plnohodnotného asasína s ženskou hrdinkou v hlavní roli, jako jenom s ní. Vždycky to bylo něco nějak jako bokem nebo vedle nebo něco takového. Vis Evie, že jo, v Syndicate a... Jasně. No, a tak. Měla se June v těch Chronicles China? Mhm. Myslím, no, že jo, no. Ale to je takový ten vedlejší projekt, no, že jo. Stejně jako Evelyn, že jo, v Liberation. Mm-hmm. Ale jo, ten opravdu velký assassin to nemá, no. A je pravda, že přesně jak říkáš, oni tam jsou, ta Cassandra je kanonická... Přesně, ještě kanon. ...hrdinka, že prostě příběhově vzato je Cassandra hlavní hrdinka Odyssey a krát si prostě můžete zhrát i za Alexia. Mm. Což teda udělala většina hráčů, že jo. Slyšeli jsme nějakou cifru, že asi jako 70% hráčů hrálo za Alexia. Zhruba vlastně. 2/3 hráli za chlapa, no. Ale vtipné je, že ta hra ti to moc nějak extra nedává jako podnos, že ta ženská je ta hlavní, nebo kanon, že jo, a chlap je tam jenom by the way, to se dozvíš až snad z nějaké knihy nebo komiksu nebo z čeho to bylo. Mm. Takže jako je vlastně jedno, koho si vybereš z pohledu jako běžného hráče v té hře. A, no a teď je teda otázka, no, teď se můžeme prostě bavit, jako, kde je ta pravda, že jo,
jestli opravdu mají nějaká relevantní data, na základě kterých jim opravdu hrozilo, že kdyby tam byla jenom Cassandra, takže by to znamenalo třeba plácnu 30% prodejů dolů, nebo 5%, nebo 0, já nevím. A nebo jestli to fakt byl nějaký jejich jako mačistický prostě pohled, nebo úhel pohledu, nechceme tam ženskou, musí tam být borec, že jo? Protože to byly nějaké věci, které tam prosakovaly pak v dalších, ne konkrétně v nějakých dalších hrách, ale obecně, že tam byl ten, ještě jak se jmenoval, S-Squad, že tenhle ten týpek prosazoval hodně, že tam musí být ten alpha male, prostě borec největší v hlavní roli. A pak je teda otázka, nakolik to byly nějaká relevantní data, aby se to prodávalo co nejvíc, což je samozřejmě relevantní přání a cíl Ubisoftu, který potřebuje v první řadě vydělávat peníze, že jo, a zvyšovat hodnotu akcí. A v druhé řadě, jako nakolik si to tam prosadil borec jenom protože nemá rád ženské, nebo já nevím. Jako. Tam se jako píše v tom článku, že ten Ascoet právě obecně nemá, nebo neměl rád ty nějaký prostě lineární narrativní příběhy a že aby ty vývojáři si prosadili nějaký ten silný centrální příběh do hry, tak ho museli jakoby přesvědčit tím, že tam bude přesně nějaký hustý borec, který se jim osobně bude líbit. Z toho důvodu, tím barem, že to je formulovaný takhle, mám skoro pocit, jakoby zatím nebyly nějaký jako pevně podložený studie, který by, tohle jako zní velmi emocionálně, že, z jeho strany. Ale navíc jako můžeme se podívat na Horizon, že, na Tomb Raider, na spoustu her, které dokazují, že to rozhodně není nějaká nepřekonatelná překážka. No. Mm-hmm. Ale možná, že ještě zajímavější otázka je, že i kdyby teda oni fakt měli jistotu, že dejme tomu, udělají Cassandru jako jedinou hratelnou postavu v Odyssey a klesnou jim prodej o 10%, tak jestli je to vlastně dost dobrý důvod pro to, aby se tady nějaký marketingový blbeček opravdu takhle zamíchal do práce kreativcům, že kreativci mají příběh, vymyslej si ho, mají nějakou uměleckou vizi a přijde týpek a řekne ne, potřebujeme vydělat o těch 100 milionů dolarů víc, tak to uděláte prostě takhle. No, já se obávám, že takhle ale funguje prostě tržní ekonomika, že prostě vždycky v té firmě bude ten jako hodný vývojář, který chce to nejlepší pro ty hráče a pak tam bude ten v uvozovkách zlej manažer, který drží prostě ten měšec s těma penězma, ale zároveň jako to hodnej a zlej je ve velkých uvozovkách, no, protože ten zájem té firmy je samozřejmě primárně vydělávat peníze a to platí i pro ten kreativní tým, že prostě jako já se obávám, že je to bohužel tak, že my můžeme těm firmám vyčítat kulturu crunche a prostě občas neúplně jako skvělý poměry na pracovišti a takhle. A otázka je, jestli když se jako zbaví těchhle z těch, jako zase v úvodovkách, psychopatů nebo sociopatů, který stojí na tom vrcholu a s tím bičem prostě ty lidi nutí k těm výkonům, který se jim ne vždycky líbí, tak jestli se to potom jako negativně neodrazí na tom, jak ty hry vypadají. Protože přece jenom v dnešní době už ty projekty jsou tak obrovský, že jakýkoliv krůček vedle pro ty firmy může mít úplně jako zdrcující následky. Mně bohužel přijde, že prostě, nebo možná jsem naivní, ale přijde mi, že ty hry nejsou jenom business, ale jsou taky umění prostě. No samozřejmě. A že tím pádem, kdyby se realizovala tady nějaká dystopická, hyperkapitalistická vize, kdyby všechny tvůrčí rozhodnutí byly dělaný pomocí focus groups a marketingového průzkumu, tak to bude nuda, že jo, prostě. Možná to bude dělat ještě víc peněz než doteď, ale bude to prostě jednotvárná nuda. Asi je to kombinace obojího, že jo. Podle mě prostě ve chvíli, kdy přijdeš s tímhle tím názorem za těma lidma do toho boardroomu prostě, kde budou sedět ty akcionáři a prostě ta správní rada, tak ti řeknou, jasně, hry můžou být umění, běž si založit svoje indie studio a dělej to umění. Prostě. Ale zrovna Ubisoft, což je rodinná společnost od lidí, kteří milují hry, a který jsou do dneška v tom vedení té společnosti. Tak to mají prostě ten jako UB Art na jedné straně, tam si dělají ty hezké indie vůzovkách experimenty a na druhé straně máš ten Moneymaker, že jo, což je ten Assassin, ten Division, tyhle ty masivní brandy. Ale ještě druhá věc je teda jako, nebo třetí, nebo kolikátá, jakože nevíme, pořád nevíme, navzdory tomu, že Schreier teda dělá nějakou investigativu, jak tam vlastně přesně a reálně probíhá nějaké prostě pitchování a schvalování, nebo greenlightování těch projektů, že jo? Jestli kreativci si prostě, jestli jako Eve prostě dá, jako vypíše, v úvozovkách vypíše prázdný šek, dělejte teďka tři roky Assassina a je mi to jedno, anebo jestli oni si udělají nějaký pitch meeting, že jo, a řeknou, no chceme tam jako třeba ženskou hrdinku, chceme starověké Řecko nebo prostě něco, že jo, nebo jako Vikingy a tak dále. A na nějaké první poradě jim to třeba schválí, ale řeknou,
cool, ale jako máme tady tohle, tyhle ty důvody, kvůli kterým tam musí být i chlap, že jo. A je otázka, jako nakolik ti kreativní šéfové, co tam přijdou s tím jako prototypem nebo s nápadem na tu hru, můžou jako si jako diktovat, že jo, jak to bude, anebo jestli jako money talks, jestli prostě... Jako v mý realizovaný verzi by to možná bylo přesně o tom, že spíš ten nějaký marketáci a prostě lidi přes peníze, přesně třeba ti schválí nějaký ten tvůj pitch s nějakýma prostě základníma věcma, že jo, a nápadama a starají se o to, abys prostě nešel přes budget, abys prostě dodržel termíny a tak dále, ale že by ti opravdu kecali do takovýchhle vlastně docela jako rozhodnutí, které jsou důležitý kreativně, že jo? Když chceš vyprávět nějaký příběh, tak asi chceš vyprávět ten příběh o někom, tak to mi přijde prostě už takový trochu blbý, nehledě, jako je jakoby, to... a plus ještě je to takový sexistický, že jo, od toho no, týka konkrétně. Tak no, no, první. Ne, povídej, Jirko. Ne, že mi prostě, jasně, ty to rozdělíš přesně, že marketing by měl být to oddělení, které prodává hotový produkt prostě, že jo. Takže tak to jaký produkt vznikne v tom studiu? Ne nutně, ne. No, rozhodně ne, rozhodně. A já si ale... že, a ta hranice toho, jak jako, že jak ta úloha marketingu, že to může se jako prolínat, že? Takže prostě někde v nějaké firmě to vyloženě bude tak, že oni dodají produkt a prostě marketáci ho co nejlépe prodají, že jo? A jim úplně jedno, co je obsahem vlastně toho produktu. Ale někde to může být tak, že vlastně aby ho co nejlépe prodali, tak přímo jsou součástí toho vývoje, že jo? Ale jak říkal, jako Adam, my jako úplně nevíme, jak je to úplně jako kde je ta čára v tom Ubisoftu prostě, no, takže... Jasně, no, mně prostě jenom osobně přijde, že aby si tedy vyskakovali a říkali, že teda tato postava nesmí umřít a tato musí přežít, což se stalo pro změnu v Assassin's Creed Origins, podle Schreierova článku, kde výváři původně plánovali zabít Bajeka a převzít a jeho roli by převzala jeho manželka, tak to už jim prostě přijde takový jako... Takový trochu jako moc, no. Já to jako nechci obhajovat v žádném případě, jenom jako říkám, že si dokážu představit, že tam mají ten, že tam můžou mít teoreticky ten kreativní proces na začátku, na úplném prostě prapočátku toho vývoje nastavený třeba tak, že tyhle ty zásadní věci nejsou jen a pouze na těch kreativcích a vývojářích a designérech a tak, ale že jim do toho prostě kecá i nějaká ta kreativní entita, která dohlíží na ty high level věci prostě u všech studií. Jako to si klidně dokážu představit a pokud, jo, prostě pořád to víme příliš málo a pokud by třeba měli i nějaké data, že prostě ženská rovná se míň a Tomb Raider a Aloy jsou spíš výjimky, třeba, anebo nejsou, já nevím, tak jako je to podle mě jako legitimní obchodní požadavek směrem k tomu týmu, vzhledem k tomu, o jak brutální investici a produkt jde, že jo, pro tu firmu. Ale jasně, souhlasím s tebou, že pokud si prostě vymyslíš nějaký příběh, který dává i jako komerční hlavu a patu a pak ti přijde nějaký kravaťák a řekne, takhle ne, ty vole, tenhle neumře, tohle to a tahle tam bude a týpek tam bude, tak jako je to debilní, to rozhodně. Já jako... Prostě dlouhodobě nevěřím moc na takový to, že ty korporace jsou zlí a že jsou tam ty lidi, kteří mají skoro jako ty pláště a klesy mnou ty ruce a víš, že jako jsem říkal o tom, že EA je nejhorší firma na světě a takhle, přitom prostě jako je to firma, která vyrábí hry, ale ještě vlastně v návaznosti na to i co říkal Adam, tak jako série Assassin's Creed si myslím, že pro Ubisoft je jedna z úplně nejzásadnějších značek. Je to prostě fakt, myslím si, že jako globálně je to fakt taková ta milking cow, kterou potřebujou, aby byla úspěšná. A umím si úplně představit, že jeden z těch důvodů, proč se tam tato věc vůbec řešila, bylo, že oni velmi dobře věděli, že ta série prostě v tom roce 2015 s tím syndikátem narazila na nějaký maximum svého potenciálu v té době a bylo zapotřebí s ní něco udělat, což se stalo o 2 roky později s Origins. Prostě ta série jako taková prošla relativně masivní změnou. A umím si představit, že prostě pro takovouhle korporaci dělat změny u série, která je takhle důležitá, je prostě jako v podstatě, řekněme, jako operace mozku, že fakt jakoby nechceš udělat jakoukoliv chybu, nechceš tam dát sebe menší prostor pro to, že se něco podělá a že i věci, jako co když bude obrovský backlash od hráčů za to, že tam nemáme hratelnou mužskou postavu, bude jako problém, že se tomu prostě chtěli vyhnout. Že ta kreativní část to mohla vnímat jako něco, co jim hází klacky pod nohy,
Ale vlastně to tak vůbec nemuselo být, mohlo to být fakt jenom o tom, že hele, chceme si být absolutně jistý, že Origins a Odyssey budou úspěšný díly, že to nebude prostě propadák, který si teď nemůžeme dovolit. Mm-hmm. A mě pořád přijde trochu přitažený za vlasy ta představa, že kdyby tam ten Alexios nebyl, tak nebo kdyby byl prostě ten záporák, kam z toho, co jsem hrál, tak prostě zapadá asi tak stokrát než do té hrdinské role, takže by se jako něco změnilo. No. A naopak si myslím, že všichni, kdo to hráli, mi přijde se shodnou, že ta Cassandra je lepší hrdinka. A tím pádem, jestli tady 70% hráčů hrálo za Alexia, za tu horší postavu, tak vlastně měli zbytečně horší zážitek z té hry, že jo. Jakkoliv marginálně, tak vlastně to mohlo i, dejme tomu, jako ublížit, že jo, trošku tím, že třeba z té hry měli horší dojem, protože ten Alexios není sympatický. Fakt, že není prostě. Ani trošku, jako. Ale je to zvláštní a zase se můžeme, jako zase můžeme spekulovat jako nad tím, jestli třeba možná částečně ten fakt, že dvě třetiny hráčů hráli za mužskou postavu, trošku třeba možná nepotvrzuje takové ty stereotypní domněnky, že ženská opravdu znamená třeba menší prodej nebo menší zájem nebo něco, když máš jako na výběr a vybereš si stejně, většina lidí si vybere prostě stejně toho chlapa, byť Cassandra je násobně lepší, tak jako jestli to možná třeba na tom nebude špetka pravdy, protože pořád tady nemáš jako velké hry, velké mega úspěšné hry s ženskýma hrdinkama Horizon, Tomb Raider a teď mě popravdě nic úplně nenapadá z poslední doby. Last of Us 2. Velké, ok, Last of Us 2. Dobře. Otázka je, kolik třeba projektů s nějakou silnou ženskou hrdinkou selhalo a mohli bychom to teoreticky připsat tomu, že jako je tam tenhle ten element. Jako těžko se to asi měří, že jo? Protože no jako neuděláš AB testování, prostě vydáš jednu tu hru a buď to uspěje, ale, anebo neuspěje, ale to může mít jako, jako milion faktorů, že jo? No, to je těžko. No každopádně teda teď v tom nejnovějším, v té Valhalle, se tomu vyhnuli docela elegantně tím, že ti teda dovolej opravdu mít pohlaví, jaký chceš. Nejsou to dvě různé postavy, je to opravdu jedna postava, jeden Eivor nebo jedna Eivor. A dokonce to došlo tak daleko, že ty můžeš to pohlaví mít úplně kdykoliv. Takže gender fluid. Takže no, to je teda už hodně pokročilý koncept gender fluid. No, že jako můžeš... Právě, ale to je něco, nad čím já tady přemýšlím celou dobu, že prostě Ubisoft má teďka tu pověst firmy, kde jako není ten safe space, kde jsou jako problémy tohohle toho ražení, kde se lidi necítí bezpečně a kde jsou vystaveni šikaně takhle, ale na mě Ubisoft naopak dlouhodobě působí jako firma, která prostě je jako extrémně inkluzivní a v těch hrách jako se věnuje tématům, kterým jako málo kdo jiný. Jo, jakože víš, že tam prostě jsou postavy... Taková ta slavná hláška, že jo, na začátku těch Assassinů, že... Přesně, že to dělá tým prostě multikulturní s různýma vyznáními a tak dále. Pardon. Ups. To je ten covid, ty vole. Je to tak? Jako jasně, na mě jako upřímně taky, jako ne, že bych se tomu divil těm aktuálním obviněním ze strany těch zdrojů Schreiera, ale na mě taky by se spíš působil tak jako příjemně, přátelsky. Ale to je možná jenom dobré PR zvládnuté, že jo, a pod povrchem se může dít jako ledacos. Ale ty jsi třeba, Jirko, že jo, nějak jako vypichoval z toho článku to, že v Ubisoftu dělá 18 000 lidí, no jasně, a on se ptal 30 nebo něco? No, 3 tuctů. 3 tuctů. No. No, jako jo, a z toho že... polovina byla, on se mnou flirtoval. No, jako já jsem, ale... já jsem se nechtěl zaměřovat přesně na ty, jako úplně, abych si vypichoval takové ty mezní případy, kdy... že jo, kdy prostě člověk nemůže určit, jestli to jako bylo už nějaké obtěžování, neobtěžování, jak moc je to závažné, protože to je prostě strašně subjektivní, ale to, že třeba ten článek se snažil vytvořit jako ne, vytvořit dojem, že Ubisoft má, no asi jo, snažil vytvořit dojem, že Ubisoft má problém, ale přitom některými svědectvími mi přijde se jako střele do nohy trochu, no, že mi to přišlo jako naprosto nepřesvědčivé, že na jedné straně tam byl prostě ten živel toho kreativního ředitele začínající na H, které se nevyslovuje, prostě, ano, který dělal prostě schůzky ve strip clubech a vytvářil se kolem sebe nějaký takový ten jako klub lvů, že jo, prostě, a já nevím co všechno, pařížská zlatá mládež a pak tam byli prostě nějací prostě abusive exekutivci v Torontu, že jo, kteří asi to jako opravdu nezvládali, ale pak tam byly jako, pak to mi přišli, že některé ty příběhy jsou jako trošku spíš než příběhy uvést věc na, jako do pořádku, tak je jako se pomstít prostě a to mi jako nepřijde už někdy úplně OK, že vlastně ta, že ta míra toho vlastně toho
té odezvy té firmy musí být jako úměrná tomu, co se vlastně stalo. A občas lidi vidí některé věci jako velmi, velmi jako žhavě, nebo ti, kteří se dotýká, velmi jako emočně, takže prostě z některých náznaků můžou vidět úplně obrovské důsledky, což potom zase pro toho člověka, který prostě to udělal ožralej, že jo, nebo prostě, nebo je prostě jenom tak trošku hulvát, že jo, nebo jste neuvědomil, může mít prostě daleko celé důsledky, ale že by to vypovídalo o té firmní kultuře jako celku, že jo, když je to 36 nějakých svědectví z 18 tisíců případů rozmístěných, prostě třeba zaměstnanců rozmístěných v Rumunsku nebo v Bulharsku, v Torontu, v headquarters v Paříži, jako vždycky se najde nějaká černá ovce, prostě, která bude si na nějaký blbec, prostě to tak řeknu. Jenže to vypadá, že tady ty blbci byly hodně vysoko postavený té firmě. Já teda souhlasím, že tam jeden hlavní problém byl ten kreativní ředitel, kterého nakonec tady jako vykopli a který byl tak jako hrozně blízko té rodině, byla to vlastně součást té rodiny, a který se tam jako držel na tom svém jako zlatém obláčku nepostižitelný dlouho. Že tak na ní chodilo spousta stížností na to, 30 let tam no, seděl. To je už jako problém. A to jeho chování, které popisovali, jako bylo asi problémové. Prostě. Ale zase z některých příběhů, jako jo, to, že prostě měl blbé keci, jako já nevím, jako mě některé ty příběhy přišly přesvědčivé, a některé zas tak moc ne, prostě. A zhazovali mi to význění toho článku v tom, že se snaží hledat už jako jakýkoliv příklad toho, aby jako ukázal to jako v šíři toho problému, která tam jako třeba někdy úplně nebyla prostě, no já nevím, jak jestli s tím, jako jestli se shodneme tady na tomhle, jestli jsem to jako nečetl moc s tím, že to jako chci tam najít tu protiváhu vlastně, že jo, Schreierovi nebo ne, prostě. Ale... Já bych tady ještě doplnil takovou zajímavou informaci, že vlastně, jak říkáte, bylo tam pár desítek těch svědectví v tom článku, což samozřejmě nemusí znít jako tolik vzhledem k té velikosti té firmy, ale hned po tom, co vlastně Schreier zveřejnil ten článek, nebo co vyšlo na tom Bloombergu, tak ho hned podpořili i dabérky EV a AI. A ta EV, ta dabérka EV, Viktoria Etkin přesně jak říkala, že to bylo úplně totálně na hovno, že to taky jako zažila v té firmě, že to bylo prostě úplně debilní pracovní prostředí a doteď o tom mlčela. Což je taky vlastně chování, který známe dlouhodobě, že jakmile se provalí ta hra s nějakým jedním takovýmhle svědectvím, tak najednou vlastně se lidi přestanou bát a jdou vlastně taky do popředí. Takže je možný, že se ještě dozvíme lecos, no. To je dost možné, no. V dalších týdnech, no. Ale co, počkej, Pavel, ty už si k tomu něco říkal? Já říkám pořád něco. Tak řekni ještě něco. Ne, já prostě jsem... přemýšlel nad tím, co jsou asi ty jako nejhlavnější problémy, nebo to, co já sám vnímám jako problém. A samozřejmě jako nadšený feminista bych chtěl říct, že to, co mě osobně na těchto těch věcech vždycky vadí, je, že zjevně tam fakt funguje ta kultura toho, co říkal Jirka, nějakého toho jako klubu lvů, nebo prostě takového toho, jako taký tý klučičí party, která je v podstatě neprostupná a jakákoliv prostě žena, která by jako klidně byla ještě víc schopná než ty lidi, kteří jsou na tohleto společenství na balen, tak nemá vlastně šanci jakýkoliv kariérního postupu jenom proto, že to je jako, žena. To je přijde důležitější než, samozřejmě... než nějaké jako, já se možná trošku zhodím, než jako bolístky nějakých... No. Jako, a to si myslím, horší, že je ten, no. To si myslím, no. Že je systémově špatně. To je to, co se má prostě řešit na úrovni té firmy. Mají říct ano, tohle to prostě nebudeme tolerovat a ne, že budou jako to řešit nějakýma kvótama nebo takhle, ale že tam bude prostě rovná pracovní příležitost. Že prostě budeš hodnocený na základě svých schopností a nějakého pedigree a ne toho, s kým jsi zrovna kamarád. Což si myslím, že by tak mělo být asi všude. Že jo? Já si právě bojím, že to, o čem mluvíte, že je to vlastně trochu propojený, no. Že když tady máš tenhle ten klub těch přesně neproniknutelných, nedostihnutelných chlápků někde na vrcholu, kterým ze sebe nikoho externě nepustí a jsou vlastně nedotknutelný HR nebo čímkoliv jiným důsledkama svých činů, tak pak je to svádí k tomu, že přesně, no, že dělají věci, které ostatním zaměstnancům nebo zaměstnankyním jsou prostě nepříjemný, že jo. A to co je komu nepříjemný, samozřejmě se totálně liší, u někoho to bude šáhnutí na zadek, u někoho to bude prostě to, že jí řekne, že je tlustá, což tam přesně taky bylo, že jí kontinuálně jeden z těch nějakých nadřízených nějakou tu zaměstnankyni šikanoval s tím, že je tlustá. Za což je teda potom taky vyhodili, což je... Vyhodili, no. No. A vyhodil, no, ale... jí dali dárkovou kartu na $200 nebo co, což mi fakt přišlo jako...
Ještě jako dali do nějaké cukrárny. Já jsem chtěl říct, že doufám, že se za to nekoupí nějaký dorty prostě. Už nevím, kam to bylo. Neba to Vysakarta. Jo, a prostě jo, jo, kdyby to bylo, kdyby to bylo jako nějaké dortány, tak by to bylo úplně epický trolling, jako trolling, no. Ale no jasně, no. Jako trolling by to bylo, kdyby to byla nějaká jako free permanentka do fitka, že jo, jako se sebou něco dělej, jo. No to ano. To je těžký vlastně vybrat něco, co by bylo úplně neutrální v tomto případě. Já myslím, že vůbec, já myslím, že mě se omluvit především prostě napsat něco jako, ne, a, no ale tak jako. Já nevím, my jsme se to ještě bavili v redakci, já jsem mluvil pořád o tom, o té míře prostě, tak abych jako nějak ještě to dopověděl, tak ta míra toho prostě, kdy už to je přes čáru a zaslouží to opravdu jako rázné, rázný zásah, je samozřejmě strašně důležitá. Prostě, že jo, jak, do jaké míry, a to se strašně špatně zjišťuje zvenku. Že jo, to, a velmi jednoduše to naopak hodnotí zvenku, že jo, protože hold, člověk tam třeba není a nevidí tu míru a ty svědectví podávají tu míru, můžou taky jako zase ze svého pohledu. A ty exekutivce by bránili tu firmu, to se všechno bagatelizují, že jo, to je prostě hrozně složité. A, ale pořád mi přijde, že třeba někdy ty reakce těch vlastně lidí prostě požadující spravedlnost jsou hrozně unáhlené. Že když prostě byl na HR a někdo nahlašoval prostě nějakou nepravost na pracovišti, tak asi bych to neřešil okamžitým vyhazovem prostě. Nejdřív bych se snažil jako zjistit situaci, že a potom vlastně z toho hodit důsledky, až když třeba dojde k nějakému svědectví prostě, nebo až když už se to bude opakovat a opravdu vidím, že prostě že vlastně to chování jako není jako nějaké jako kicks prostě jednorázový, že jo, a to mi přijde, že přesně jako občas mi z těch nějakých svědectví přijdou, že to jsou jako stalo se to prostě, viděl jsem, že něco se děje prostě a je špatná firmní kultura. Tak zrovna v případě, to vypadá, že se to jako docela opakovalo, ne? Ty případy, co tam byly zmiňovaný, přesně jako, že to bylo konstantní, třeba zrovna ta šikana ohledně toho, té váhy nebo nadváhy nebo co. Takže jako já nevím, no. Jo, ale dobře. Ale zase prostě si nemyslím, že to je problém Ubisoftu. To je přesně prostě problém toho idiota, který neví, jak se má chovat. Takže no. Prostě přesně, ale firma, která ho povyšuje do zodpovědných pozic, i když by mělo být najevo, že je to idiot v nějaký zdravý firmě. A bylo zrovna třeba konkrétně tohle to jako člověk, který měl nějakou jako vysokou pozici, protože mě přišlo, že tohle to byl prostě jako byl to nějaký manažer, no, jako nadřízený prostě. Ne, úplně, já si myslím, že to naopak skončilo po několika urgencích, že ho vyhodili prostě, že jo? Což vlastně jako no to, no. Po několika urgencích, no. Takže no. Jako zase opakování nějaký, že jo. Že jako trvalo to nějakou dobu, ona si pořád stěžovala a pak to skončilo tím, že vyhodili. Což zase jako dobrá reakce. Což zase ta jako míra toho, kdy už musíš reagovat rázně a kdy ještě jako ne, že? To jako jak říkám, to je hrozně složité jako rozlišit, no. Jo, to všechno beru. Akorát říkám, že prostě přesně ve firmě, která by měla něco, co bychom asi nazvali zdravou kulturou, si myslím, že by tyhle ty lidi asi ideálně neměli prostě to neměli, no. To. A neměli by dostávat příležitosti, jakože kde si vlastně tříbit tady to své chování, jak se asi ukázalo u toho vysokého týpka začínající na H, co se nevyslovuje. Nevím. No, Hoskut? Mě teda jako, jste tady zmiňovali, že se vám nějaký ty části toho článku nelíbily. Mě zaujala především teda jedna u toho Schreiera, která mi přišla asi jako jediná taková fakt divně mimo, nebo zavádějící. A to bylo to, že on tady vlastně hovoří o Assassin's Creed Syndicate, kde to právě taky prej původně mělo být tak, že ty sourozenci to budou mít 50-50. Nakonec měl teda víc času herního ten brácha, ten Jacob. A on tady píše, ten Schreier na tom Bloombergu, in the end Jacob dominated the game, že se dominoval té hře. A já jsem se potom díval, co tam píšou třeba nějaký jiný média a konkrétně na PC Gameu teda psali, což už mi takový přijde takový jako důvěr je hodně konkrétní, že ten split byl asi 60-40, že jo? Což asi hlavně mám pocit, že tam si mohl snad v určitých misích vybírat, jak ho budeš hrát, ne? Někde, myslím, jo. Já si to moc nepamatuju teda. No, normálně ve světě si mohl rozhodně vybrat, jestli budeš pobíhat s EV nebo to a u některých misí si myslím, že taky. Já úplně nevím, jestli právě, když se řekne slovo dominovat, tak se sám jako nevybaví trochu drsnější dominace, než jako, že to je skoro jako polovina, to jako ne úplně, ale ne jako v nějakých částech, to jako Schreier dělá výbornou práci, Bloodsport & Pixels, boží knížka, všechno super, ale přijde mi, že s každým dalším článkem prostě víc a víc tlačí na tu svoji divnou pilu a píše to fakt úmyslně takovým spinem, takovým tónem, nebo jako dává tomu takový ten úhel pohledu, aby mu to víc vyznělo tak, jak potřebuje, než by to samo o sobě ty fakta vyzněly. Vy ten Assassin's Creed Odyssey, Cassandra versus Alexios, už tam nezmínil v tom článku, že dvě třetiny hráčů si vybrali Alexia,
což je podle mě relevantní kontextový údaj, který tak jako relevantní kontext, který tam měl zaznít v tom článku. Pak tam v pozdějších fázích toho článku píše, že Division 2 byl nějaký obrovský flop, prostě průser finanční, a přičítá to nějak nepřímo, myslím, to přičítá navrub tomu vysokému typkovi, co má... Esquad. A Division 2 prostě nebyl flop, že jo? Můžeš najít jako prostě titulky někde, že Division 2 nenaplnil očekávání, ale sám Guillermo, Yves Guillermo říkal, že prostě je to jako nějak jako very good prostě seller a že jim to vydělává, že to bylo successful a s každým dalším měsícem ještě víc a víc, takže jako a ta druhá hra, která byl big flop, byl Breakpoint a tam jako samozřejmě už jako je to asi mnohem relevantnější označení, ale jako Schreier to dost jako stáčí nějakým směrem a vynechává nějaké faktické věci, které by tam jako úplně nemusel vynechat. A to ti přijde, že třeba souvisí s tím, jak odešel Scott Aku do Bloombergu? Jakože vidíš tam nějakou změnu v tom způsobu tvýho práce? Ty jo, jako změnil editora, že jo? Přijde mi, že jako, já nevím, jestli to přičítat nějakému šéf editorovi Bloombergu, tyhle ty změny, to ne. Jako už předtím na Kotaku, že jo, to trochu šlo nějakým směrem, ale přijde mi, že to teďka jde trošku víc, ale ne, jako nechtěl bych z toho jako obvinovat Bloomberg, nebo já nevím. Mně teda přijde, že obecně i s reakcí na Twitteru, jako má Jason teďka nějaký takový, jako nějakou osobní vendetu trošku, a že se prostě nějakým způsobem, jako, že ucítil tu krev a že se zakouzl do toho herního průmyslu, že našel to téma, jakože ty zlý herní společnosti, a že teď po něm jde a možná až jako moc, jo, protože možná jste zaregistrovali tu přestřelku s Druckmannem, no, do který se potom zapojil i Cory Barlog, a úplně jsem si říkal, jako tam už je ta dynamika v podstatě jakoby novinář versus vývojář dost taková divná posunutá. No. Jako dělá skvělou práci, myslím, že ta práce, co dělá, jako by měla být dělána, jako mělo by to vznikat tyhle ty texty. Mělo by se tyhle ty věci dostat na povrch a něco s tím dlouhodobě třeba dělat a tak, ale i tohle je samozřejmě super článek, ale už to trošku jako stáčí jako takovým směrem, který... Takže jsi rád, že někdo teda vyšetřuje tyhle ty věci a dostává se k tomu pozadí, ale zároveň bys byl rád, kdyby to bylo napsaný trošku jinak. No jako napsaný trošku jinak. Mín sezacechtivě, nebo já nevím. Možná mín sezacechtivě, nevím, jak je to správné slovo, jako jak říkám, jsou tam nějaké faktické chyby. A takové, jakože občas něco jako vynechá, občas něco řekne jako trošku líp nebo hůř, než to ve skutečnosti možná bylo. A... Ono jako oproti tomu Kotaku je docela znatelný i to na tom Bloombergu, že on fakt výrazně to píše víc pro lajky teda. Jo, jakože pro... vysvětluje tam ty herní věci. Přesně, no. A přijde mi, že právě občas dochází i ke zkratkám, že jako... Víš co, když měl vysvětlovat to, že ta Division 2 vlastně bude mít ještě nějaký příjmy do budoucna, což třeba s tím jako nějaký tady čtenáři Bloombergu úplně nepočítají, nebo že počítají s tím, že koupíš si hru, jako se podíváš na film v kině, tak to možná bude trošku moc složitější na to, než by to třeba bylo v Kotaku, že jo, kdyby prostě napsal jednu větičku navíc nebo tak, no, ale možná omlouvám teď jenom jako... A tak tohle to mi nevadí, to chápu, jako, že tam musí vysvětlit, co to je třeba DLCčko nebo mikrotransakce, to nějak jako neskvalitňuje ani nezhoršuje ten článek, pro mě to je jedno, že jo, to prostě jsou jenom jako vysvětlené nějaké termíny a obecně ten článek je jako super, že jo, samozřejmě, a super ta práce, co udělal s tím, ta investigativní, ale jak říkám, no, prostě je to, poslá se to někam. OK, posuňme se i my, a to k našemu předposlednímu tématu dnešnímu, kterým je jenom rychlá taková věštecká předpověď, co uvidíme na streamu od Microsoftu, který proběhne zítra. Zítra v 6 to začíná? Je to tak? V 5 to začíná pre-show. 6 začíná samotný stream. My víme, že máme očekávat něco relativně velkého už na té pre-show, což je divný, ale ano, vy dva s Jirkou, který to uvidíte. Uvidíme. Na vlastní oči a v přímém přenosu. A s vámi to uvidí i naši diváci teda. Takže... Pětka nebude v tom? Pětka nevím, jestli bude v tom, ale říkal, že nějak bude asi... Já nevím. Že jestli nebude jako přítomná v Polsku jako stream. No nějaký, prostě to je jedno, to je ty fuk. To si řeší, co tam bude. Přítel na telefonu. Dobře. Tak co tam bude? No tak rozhodně tam bude Halo Infinite, respektive ukázka z gameplay kampaně, což si myslím, že pro spoustu fanoušků Halo bude jako velký moment. Pro mě to velký moment nebude, protože zcela na rovinu a upřímně jako přiznám, že Halo jde obrovskou oklikou mimo mě.
Sorry, ale jsem zvědavý hlavně, co se tam objeví dalšího, protože mám trochu strach, jestli náhodou to Microsoft na tom Halo nechce celý postavit a kromě toho se tam pak objeví už jenom nějaký malý drobky. Hmm. Tak Halo bude asi highlight, že jo, ale jako podle mě asi už čas, že jo, na oznámení další Forzy, ne? Tak. To tak nějak vychází, že by letos třeba vyšla na Series X a Xbox One a PCčko teda, ale... Já jsem zvědavý, no, jestli týznou to Fable údajné, jestli prostě se tam ukáže něco z těch jejich nových studií, byť jenom teaserem, jestli bude třeba gameplay Hellblade 2. To jsem chtěl zmínit, no, jestli náhodou, že ukazovali, prostě video bylo parádní úplně, že jo, to bylo úplně skvělé, takže bych si řekl, že by mohli, jako, nebo to by byla věc, na kterou bych se rád podíval, osobně taky to Halo úplně. Nějak, ne tento, no, takže... Moje největší přání je, aby jsme viděli něco z Elden Ring, což je akční RPGčko, který vzniká ve FromSoftu, pracuje na něm, nebo spolupracuje na něm George R.R. Martin, jo? Což je jako na poměry FromSoftu dost jako nezvyklý kolab. A poprvé jsme o této hře slyšeli loni právě na tiskovce Microsoftu na E3, takže to je jako můj takový typ, co by třeba mohlo, ale zároveň možná, že je na to ještě brzo. Viděli jsme z toho jediný teaser a za celou dobu, za ten rok se vlastně neobjevilo vůbec nic dalšího. Vidíš to, co bylo ještě na tiskovce Microsoftu? Dying Light, že ho tam ukazovali? Pak spoustu nějakých menších věcí. Jako... Můžu tam to mít? Cyberpunk tam ukazovali. Jo, no, Cyberpunk a... Další trailer tak, můžou vydat. No, vzhledem k tomu, že právě oznámili, že Cyberpunk, i když to nejme se tak jako budou zaměřovali na PC, to předpokládám, že asi jako vůbec ne, že jo? Ale jedna z věcí bylo, že třeba ray tracing bude v Cyberpunku a pojede na GeForce Now a oni teďka akcelerujou tu svoje streamování xCloudu, že jo? Takže, což bude součástí Game Passu Ultimate za jedno předplatné, jak říkali. A takže doufám, že třeba i nějaké tady oznámení ohledně nějakých technologií, tady streamování a tak, taky mi to přijde jako pravděpodobné, že by tam mohli nějak jako adresovat, ale prý by nemělo být žádný hardware, nic, takže by mělo být pouze o hry, takže otázka, jestli tam udělá nějaké překvápko tady tohle směru. No. Teďka přemýšlím vlastně, Call of Duty má teďka deal s PlayStationem, že pořád. Si to jakoby přehodili a... I takže... Destiny, myslím, jestli to ještě platí teda. Battlefield, teoreticky? Teoreticky, jako pořád jsou tady ty studia, který že Microsoft pořídil v nedávné době a už by pomohlo asi bylo na čase zjistit, co dělají. Mě by třeba hodně zajímalo, co dělají v Rare, protože to je taková jako, bych to řekl, skrytá zbraň, která udělala Sea of Thieves a od té doby o ní jako moc neslyšíme. A kdyby se přihlásili s nějakou jako svojí starou slavnou značkou, jako je Banjo-Kazooie nebo něco takového, si myslím, že by to bylo jako hodně cool. Myslíš, že to je pravděpodobnější než nějaké rozšíření, nějaká nová sezóna do Sea of Thieves, které hraje 15 milionů lidí, nebo co jsem teď někde četl? Tak jako, myslím si, že třeba právě jako nějaká takováhle likeable 3D skákačka je něco, co jim taky chybí, jo? Protože pořád jako zase na PlayStationu máme, no, budeme mít toho Ratcheta a tady si myslím, že návrat této slavné postavy by byl jako umítaný. Já jsem o to úplně chtěl mluvit, protože vím, že to není úplně váš šálek čaje, aspoň teda vás dvou, u tebe se ještě nejsem jistý, Pavle, ale musím zmínit FIFU, protože ne. Jste mi trochu napověděli... Pouze pokud je v ní příběhový režim, ten mě baví a jako tam si užívám ty emoce a zvraty. Alex Hunter. Fotbal mě vůbec nezajímá. Ale vy jste tady zmiňovali nějaký hry, které mají ty díly s PlayStationem, což byla přesně jako ten marketingový díl, že teda jako tam budou vidět ty věci první. Měla FIFA s PlayStationem taky v minulosti, ale teď to vypadá, že by ho mohla mít teoreticky s Microsoftem právě, protože si tady někdo všimnul, že mají naplánovaný reveal gameplaye během té pre-show. Což může být náhoda, jakoby časově, víš co, že to prostě vychází ve stejnou dobu, ale bylo to divná náhoda, takže bych si spíš typnul, že tam uvidíme i FIFU, no. A vlastně ono to má začínat, ten trailer má mít reveal v 5, že? Takže v podstatě by to odpovídalo tomu, že to bude otevírat tu pre-show, což by byla docela velká věc. Jasně, no. A Jirka vlastně může tím pádem zhodnotit celkem dobře, jaký to jsou změny oproti minulým ročníkům. Rozhodně, já vzhledem tomu, že jsem rozhodně mistr v přemačkávání Bčka a Ačka, tak... Třeba to přehodí, víš co, ty tlačítka, proč budeš mít lepší. A budu najednou vítěz ligy
mistrů, tak se to jmenuje. Přesně, Liga mistrů. Jo, díky za pomoc. Ptá se nás Triple Play, co to zrušení platby za multiplayer? Jo, o tom se teďka nějak spekuluje. No. No, Microsoft dělá zvláštní kroky v poslední době. Například vlastně zrušil roční live. A to není tak, že on by jako zrušil platby za multiplayer. On jenom zrušil v současné době možnost koupit si roční předplatný Xbox Live, takže se dá očekávat, že tam asi bude docházet k nějakým cenovým úpravám nebo prostě obecně k transformaci té služby. Což vlastně nevím, jak, jako co s tím mají za lubem, protože už teď se to vlastně spojilo s Game Passem do značné míry. A já bych vlastně byl asi rád, kdyby se to úplně nějak jako rozpustilo do jední standardizované služby, ale to uvidíme. No. Jako cokoliv plánuju, tak to bude pravděpodobně úplně absurdně consumer friendly, protože Microsoft z nějakého důvodu se rozhodl, že teda opravdu nám bude fakt hodně líst do zadku s nadějí, že mu dáme přednost jeho službám před těma konkurenčníma. No. Jako bylo by to vtipné, kdyby, protože oni byli ti, co to v podstatě zavedli, že jo, před x lety s Xboxem 360, že jo, nebo s Livem, že jo, jako v podstatě placení za multiplayer v úzovkách. A teď, kdyby to zrušili, a Sony to neměla, že jo, dlouhou dobu, a pak to taky teda zavedla, a PS Plusko a všechno tohle, kdyby se to teďka nějak otočilo, ale nějaký subscription po tobě chtít budou, že jo, nebo jako budou tě k němu motivovat, že jo, takže co to bude, za kolik to bude, a jestli ti tam vnutí chtě nechtě Game Pass, který je samozřejmě skvělý, ale ne každý ho třeba chce, že jo, když hraješ jednu hru ročně, dvě hry ročně. Když hraješ jednu hru ročně, prostě ten Game Pass jako dává smysl. Já jsem dlouho byl jako taky spíš, jako jsem se přikláněl tomu, že ty Sony exkluzivity jsou pro mě zajímavější. Ale musím říct, že fakt to, jak Microsoft v podstatě otočil tu svoji image v rámci té jedné generace, kterou na začátku, buďme si upřímně, jako naprosto projel, prostě ještě ani nezačala, ten jako marketingový boj byl těžce na straně Sony, ale opravdu jako klobouk dolů a to, co tady Vašek vtipně nazval lezením do zadku, tak mně se to vlastně strašně líbí, že prostě ano, nemají ty hry, nemají jistě to, co prostě ta konkurence, ale tím přístupem k zákazníkovi musím říct, že teda Sony jako těžce válej, že prostě jako už se vůbec nedivím lidem, který to heslo Sony for the players jako dávají do úvozovek a trochu se mu jako vysmívají, protože jestli někdo dělá něco for the players, tak je to Microsoft. To je pravda, no. Tam to bylo hodně očividné, že jo, to tak před rokem, před půl rokem s tím crossplayem, že Microsoft to tlačila, Sony prostě nebude to tady, prostě Fortnite výjimka, nebo co to bylo, nebo Rocket League možná, že jo, jinak to prostě nepodporujeme, všichni na to nadávali, teď už to teda bude, že jo, víceméně všude, asi od Next Genu, ale jo, no, Sony prostě, já jsem zvědavý, jestli na Game Pass bude Sony nějak, nebo obecně na ten xCloud nějak reagovat, protože mají PlayStation Now, ale není to žádná jejich primární top služba. Ještě na ním spolupracují. S Microsoftem. Jasně, a jeho přes, řešením prostě servery, cloudových serverů, že jo, takže což je takové jako, bylo to velmi jako bouřlivý titulek, když prostě se řeklo, že dva největší nepřítelé, že jo, na poli konzolí spolupracují na poli konzolí, že jo, takže, ale tak bohu ví, no. A tak jako takovou tu infrastrukturu, že jo, co na to asi potřebuješ, tak kromě Microsoftu má možná jenom Amazon a Google, že jo, takže prostě musíš se s někým spojit v tomhle. Vybrali si Microsoft. Tak ještě Nvidia by mohla, ta má taky tu severovou základnu jako docela velkou. Celosvětovou, jo? Ale celosvětovou nevím, ale prostě tím, že provozuju ten GeForce Now, tak taky to není úplně zanedbatelné, že jo? Takže tak jako tak jsme se s Adamem dneska bavili o tom, že vlastně Microsoft sice v uplynulém roce dvou udělal docela slušné množství akvizic různých studií, že už se bavíme o těch Ninja Theory s Hellbladem přes třeba Obsidian, ale shodli jsme se na tom, že vlastně ani jedno z těch studií není taková ta bomba, u který by si řekl, OK, tak teď má Microsoft svoji Santa Moniku, nebo teď má Microsoft svoje Naughty Dog. Ale v uplynulých týdnech a měsících se spekulovalo o tom, že by ta firma mohla pořídit Warnery, jak se to jmenuje, Warner Bros. Games, nebo Warner Games? Warner Game? Tak nějak, no prostě. To je jedno, prostě herní divizi Warner Bros., na kterou je navázaná celá řada zajímavých značek a zároveň i v podstatě studií, který nevím, jaký jsou tam jako v nějakých dílech, ale nevím třeba, jak je na tom Rocksteady, jo, jestli prostě je to pořád nezávislý studio, nebo jestli je v podstatě součástí Warneru. A myslím si, že třeba to by pro Microsoft byl velký game changer.
To rozhodně, no. To by jim jako hodně helplo, protože jako nedokážu si úplně představit, že by jim Double Fine udělali nějaký bombastický mainstreamový system seller. Můžou udělat nějakou hrozně sympatickou věc, ale asi to nebude úplně na úrovni God of War 2, až vyjde, nebo jak se to bude jmenovat, že jo? Nebo Compulsion Games, jako udělali hezkou stylovku We Happy Few, ale nebyla to žádná pecka, že jo? Jako, takže, takže ty akvizice samozřejmě super a Microsoft to potřebuje, ale otázka, co z toho vyleze, kdy to vyleze a jak to bude vypadat, no. Mm-hmm. Ale to se uvidí. Mm. Tak jo, hele, poslední téma. Jirko. Mám ho rozstřelit, jo? Pojď, dáme ho ještě. Já jsem mi to slíbil, takže dneska bude. Bude možná trochu kratší teda? Já teda úplně nevím, jak na to navázat, protože to je takový jako úplně tč a nejenom tady mluv, ale... To tajemný téma, který tady Jirka odmítá rozbalit z pytlíčku, je Death Stranding. Death Stranding. Mm, na PC. Na PC. Na PC. Jirka se ujmul role testování tohoto klenotu a... Je tam teďka zapnuté. My jsme ho pobaveně sledovali u toho, jak se snaží nevyklopit nějakou mrtvolu. Ne, já jsem se snažil vyklopit, jo, naopak. Já jsem se naopak snažil ze všech sil to, co nejvíc vyklopit, aby zjistil, co se stane. A nestalo se bohužel nic a dal jsem tomu podle mě až moc času. No, ale spíš jako mým cílem bylo kouknout se, jak to vlastně jde na PCčku, protože už podle hardwareových požadavků, které vyšly dřív, to vypadalo, že na to, jak ta hra je pěkná, jako graficky, a jak zobrazuje ten otevřený svět, nebo částečně otevřený svět, tak že na PC nebude mít tak jako vysoké nároky, že to bude vypadat docela fajn. Ještě třeba říct, že je to vlastně postavené na engineu Decima, na kterém jede i Horizon Zero Dawn, který jako docela uchvátil na PlayStation 4, co se týče grafiky. A ten Death Stranding jako musím uznat, že v tom jako pokračuje. Sice asi to prostředí tak jako detailní a tak zaplněné tím vlastně těmi monstry a NPC a tak podobně, ale stále jako ta krajina je hezky udělaná. Takže PCčkáři očekávali, že to bude vypadat líp a že by to mohlo jít i dobře, což teda můžu potvrdit, protože testoval jsem to teďka ne na nějaké úplně jako velké šíři karet, ale to jsem to jedné kartě vyšší střední třídy, je to Radeon RX 5600 XT, což pro přednice Nvidia je asi třída RTX 2060, takže karta 8 až 10 tisíc. A na té kartě to překvapivě se dá hrát i v rozlišení 4K na úplně plné detaily, což jako teda klobouk dolů, protože tohle je doména, bych řekl, úplně jako top high-endu většinou u těch jako AAA her, což je vlastně karta třeba RTX 2080 Ti za cenu třeba plus 30 tisíc, což je jako prostě hardware, který si většina hráčů nikdy v životě nemůže dovolit, takže pro ně třeba ten 4K gaming úplně zapovězen, že jo? Takže tady tohle jako mě překvapilo, že to nejelo úplně na jako 60 FPS, to ne, ale bylo to vždy na 30, což je taková věc, která je fajn, protože když člověk se koukne na nějaké FPS, to jelo na tom PlayStationu, tak to prostě jelo těch 30 FPS a bylo to ještě upscale, že jo? Takže tady jako v nativní 4K na těch 40, bylo to v obou lokacích, v té startovní, kde je spousta krajinky a travičky a tak, a vypadá to hezky, tak i v tom městě, kdy člověk jako doručuje balíček, takže jako v obou těch lokacích to drželo nad těch 40 FPS, což je jako samozřejmě fajn. A jak člověk klesal s tím rozlišením níž, no tak stále to drželo jako vysoce jako pěkné FPS. Myslím, že já jsem si pil papírek, abych to netahal. Bylo to 60 a 70 na QHD a 80 až 100 na Full HD, což takovou kartu je jako opravdu fajn. A připomínám, že to jsou jako plné detaily. Víc to nastavit nejde. Jsou tam tři úrovně, low, medium a very high. Nevím, proč tam není high. Nic není jako high, všechno musí být very high a pak už je to jedno. Což teda musím říct, že pak už to jako, ne, že by to bylo jedno, ale ten výkon, nebo ten vizuální downgrade s tím každým týrem je docela výrazný. Very high, to vypadá opravdu jako hra na konci vlastně generace konzolí, vypadá to fakt dobře. A na low to vypadá jako breakpoint. No pardon, to jsem si chtěl rýpnout trošku. Prostě nic moc, prostě není to nic moc, chybí tam vyhlazování, dohled je špatný, stíny tam nejsou, prostě odrazy tam nejsou, prostě je to taková vyblitá hra. Na medium je to něco jako mezi a very high to vypadá dobře. Což já mám zkušenost, že dost často se stává, že i když je tam úplně miliarda různých nabídek, tak potom ten vizuální downgrade i ten výkonnostní je prostě třeba malý.
což pro lidi, kteří si mají grafiku na jako hranici toho, co ta hra jako zvládne a těší se, že si to jako zahrajou na low a ono vlastně to potom vypadá tak nějak jako nějak a vlastně výkonnostní zisk je tam jako nějaký, tak je to potom docela škoda. Tady ta hra vypadá při snížení blbě a ten výkonnostní zisk k tomu jako asi trošku odpovídá 20 a 20%, že? Takže když si to člověk sestřelí úplně dolů, no tak prostě má třeba 60% jako nárůst FPS, což jako není úplně špatné prostě, že jo? Takže, ale taky zase přijel vizuál, takže jsem rád, že jako je to jakým způsobem, že to funguje, prostě tady ty settings, že to není na, jak na konzoli kvalita a nic jiného prostě a potom konec, takže PCčkáři si užijou nějaké jako hýbání se sliderama, takže jako fajn. A jinak, co já vím, asi nebudu úplně zacházet do nějakých podrobností, kolik to zežere paměti, protože to se asi nechám na ten test, ale každopádně překvápko, jede to dobře. Hmm. Je to překvápko vlastně? Jak je tam Kojima a jeho historie optimalizovaných portů? No, a nevím. Phantom Pain byl na PCčku fakt v pohodě, já jsem ho hrál na neúplně výkonném kompu, už nevím, co to bylo, a šlapal dobře, ale to asi to nejtechničtější, co k tomu řeknu, že jsem to netestoval. Já k tomu taky to hrál teď nedávno na tý 2080 Ti a šlapal taky. Jo? No jasně, tak cool. No, tady to je ta jedno promilé hráčů prostě, jo. No. Takže jako se zvědají samozřejmě až o testu mnohem větší šíři těch karet, abych jako poznal, kde třeba je ta hranice toho, kolik ta hra papá grafiky a jakmile dojde k tomu, k té hranici, když už jako nemá tu paměť, tak co se stane? Jestli jako spadne, nebo ty FPSka půjdou úplně prostě do prčic, nebo naopak to ten Windows vládne, to už... Co to udělá s těma FPSkama, až se dostaneš do fáze třeba toho prvního boss fightu, který tam je, a ten svět se jako malečko promění a začne být jako trošku dynamičtější. Mm. Mě docela zajímalo, jestli se to nějakým způsobem víc projeví. Taky by mě to zajímalo, až tam bude blátičko. Tak jo, super, tak díky za vysvětlení, jak to, co děláš a tak. A hardwareový koutek. Ano. A já přijdu ještě na dotazy, máme tady jeden z mailů od Jamajčana, takže já nejdřív přečtu tento. Neplánujete zvát Pavla Bakala častěji? Asi už ne. Bylo to naposledy dneska. Tak a ještě jeden dotaz, jakou... Sorry, Jamajčane, ale příště, když to napíšeš, ale jako ve verších ten dotaz, tak... Ne, tak technicky za to tě zvát už nemusím, ne? Přesně tak, už... Okay. Tak hele, jakou světově proslulou knihu z povinné četby byste si dokázali představit jako zpracovanou v podobě videohry? Já si dokážu představit třeba Čapkovou válku z Mlky, RTS od Blizzardu, Kafkovou proměnu, akční adventura od Quantic Dream, Bokáčův Decameron, Walking Simulator a Kojimův Death Stranding. Osný můstek. Hmm. Babička od Božiny Němcové. Jak by to probíhalo? Zaměřená na prostě příběh. Quantic Dream, že jo? Silný příběh Viktorky. Ok, takže bys prozkoumal vlastně, by bylo to jako spin-off. Byl by to vlastně Hellblade, no. Hellblade spin-off papičky. Ale to je vlastně super, že jo? Já mám rád takový ty adaptace, který vlastně se vezmou nějakou část toho příběhu a trochu ji rozvinou, místo toho, aby jenom třeba slepě adaptovali tu původní. Ne, ale jako Death Stranding, jako oslý ústek, prostě to je téma takový jako komorní, Delivery Boy, jako žádné úplně nějaký jako... Dobře, já jsem nedohrál tu hru, pardon, že jsem úplně prostě ne tím, ale jenom s tím jako settingem, jak se ta hra jako představuje, tak je to prostě taková jako komorní záležitost, prostě jako profání, jak to mám říct. Babička taky, ale z toho, z těch velkých příběhů prostě, by mohlo vzít to něco jako velkolepého. Myslím si představit, jak chodí Viktorka na lov se sultánem a Tyršem? Tyršem? Tyrlem. Tyrš byl někdo úplně jiný. Já vím. Dogo. To by mohli být ty dva chlapci prostě. Ten Tyrš by tam předsvičoval. Dělal ty přesně. Sultán by tam někoho konvertoval. Tam v té době by nastavil ty názvy těch. No to je jedno, ale jako právě, že by to mohlo být zajímavé prostě a mohlo by to být tak jako i, jak se tomu říká? Představení toho života v té době. Prostě takový i, jak jsou třeba módy v Assassin's Creed, ukážeme prostě historicky, tak to by mohlo být úplně jako stejně. Já jsem teď, před měsícem jsem byl na starém Bělidle a u
Viktorčina s plavou, úplně to tam vidím. Ta babička hodně vstříkla kreativní šťávy dožil našim divákům, protože tady Jiří Ježek píše, že by chtěl babičku jako XCOM, tak tam by možná právě mohl uřadovat speciální jednotky, který jsem mluvil, Jirko. Nebo a to, tam by chtěl babičku jako Cthulhu Horror. Což jako asi by to taky možná nějakým způsobem šlo. No. Babička by byla ideální jako Quantic Dreamovka, že jo? Prostě jak skáčeš přes ten plot pro to pírko a držíš v těch 50 těch letech. Neznámá síla v zámku. Když se podíváš se na body, že ten plot prostě... Přesně jak Game Over znova. To právě, že nejde to dál, že jo? Jede to bez jo, takhle jede to dál, no. Je dál, to by bylo, že by tam byl jako... No mohlo by to být jako permadeath prostě. Hraješ s nějakou postavou, no když prostě zabiješ, no tak ten osud se přesune dál, jako dál, na někoho jiného. Tak to funguje v tom Quantic Dream. Je to krásné, no. To právě chtěl ještě navíc zdůraznit, no. OK. Tak jo. No já bych každopádně volil asi loupežníka Rumcajze a bylo by to v podstatě GTA San Andreas v Jičíně a v přilehlém lese Řáholci. Mm-hmm. Takže bys pořád mohl řát All you have to do is follow the train! Přesně. Jako. Já se trochu mluvím, že jsem tady nastavil tu laťku prostě do totálního trola prostě, takže teďka vy pokračujete, ale... Jako už to zní tak jako realisticky najednou, co? Hmm? Ano. Zbíjel bys žaludy, prostě cíl bys lokaje do takovou. Hmm. No to ano. Nějaký hot coffee s tam mankou. S mankou přesně. Hot coffee s mankou. Ale musel, ale prostě by si mohl hrát v koupu. Muselo by to být kreslené, tak jak to je. Jo, normálně. Od... Ano. Kdo to kreslil? Pilař? Nebo... Asi. Co ty, Aramem, jaká je to knížka? Já nevím, jaká je to jako povinná četba ještě. A to nemusí, může třeba říct to, co máš rád, že bys chtěl vidět ve hře, ale jako... Nemusí být povinná četba. Jako já bych třeba zvolil Lolitu. To je hustá knížka. Zarysuj. A jaký by to byl žánr? Neptejte se. Račky. No tak řekni, co hned ty jdeme. Já nevím, já potřebuji ten seznam, já to mám telefon. Tak co třeba Beowulf? Beowulf? Není z toho nějaká hra na hru? To myslím právě, že... No, jaký tie k tomu filmu? Asi jo, no. To asi bude. To bude asi příšerný, co úplně. A třeba Honzíková cesta je jedna z prvních, to si umím představit jako Plague Tale Innocence. Honzíková cesta. Budou tě honit zlotřilé buchty, jakože, jako... Ano. Now we're talking. Jako buchty. Zlotřilé buchty. Tvarové, no. Já bych si tak přál, aby mě honili nějaké zlotřilé buchty. OK, tak jo. Tak výborně, tak to by asi možná pro dnešek stačilo, hele. No, tak to byl Fight Club 486. Díky za vaše dotazy i pozornost. 486, to je krásné, třeba to je Pentium. Ty vole, fakt, jo? Ty krásno. Hezky. Super. Jirko. Hardware Club bude příště, to bylo takový oslý ústek. Zítra. Příště. Dobrý, tak jo. Pardon, tak můžete se klidně rozloučit tam s divákama, který sídlají tam v té věci. Čau. Mějte se, diváci. Tak jo, a já se s vámi rozloučím, buď připravený, Adame, 486. pravidlem klubu rváčů, které zní: zvěstujte Lakedémon s tím, že Kassandra je lepší. Tak, ať to doteče nejdřív. Já se tam hodím YouTube.